Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, opakování geometrické útvary. V úvodním rámečku vidím, že se nějak blíže popisuje čtverec, trojúhelník a obdélník, takže se podívám na přiložené video. Tereska nám zde blíže všechno vysvětlí. Co je zde napsáno? Vrcholy geometrických útvarů popisujeme velkými tiskacími písmeny. Vrcholí jsou body, proto pro ně platí stejné pravidlo. Velká tiskací písmena. Tak, co tady bude? Čtverec ABCD. Vidím čtverec a jeho vrcholy jsou popsány. Čili vrchol, vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. A teďka pozor. Mezi jednotlivými vrcholy, když je výjmenovávám, jsou čárky, a když píši název čtverce, tak tady čárky nejsou. Čili název čtverce je podle jednotlivých vrcholů čtverec A, B, C, D. a tady dávám jméno každému vrcholu zvlášť, proto tady musí být čárky. Podíváme se dál, na co se podíváme na trojúhelník. Bude to také tak? Je to trojuhelník KLM, který dostal jméno podle jednotlivých vrcholů. Vrchol K, vrchol L, vrchol M. Výborně. No a u obdelníků OPRS je to podobné. Dostal jméno podle jednotlivých vrcholů. Vrchol O, vrchol P, vrchol R, vrchol S. Takže už umíme vyhledat a vypsat vrcholy. A co tady máme dál? Úsečky, které spojují vrcholy geometrických útvarů, nazýváme strany geometrického útvaru. Krajní body úseček jsou vrcholy. Tak, to je trošku složitější, uvidíme, jak se s tím Tereska popasuje. Strany čtverce. Aha, takže AB od A do B. BC, úsečka BC, čili strana je vlastně tato úsečka. Výborně, takže to byl čtverec. Teďka trojuhelník. Strana KL, strana LM, strana MK a ještě strany obdélníku strana OP, ta je červeně, strana PR zeleně, strana RS modře vyznačená a strana SO žlutě vyznačená. Takže ještě jednou. Vrcholy popisujeme velkými tiskacími písmeny, protože to jsou vlastně body a jednotlivé strany jsou vlastně úsečky a ty pojmenováváme podle jejich krajních bodů. Tady je pěkně přehled, ještě jednou si to prohlédněte a všechno si zapamatujte. No a v následujících cvičeních to budeme používat.